A ty jsi jako přímo pracoval jako jo, programátor. Francouzové. Francie. Vpravo, vpravo čtvrtá jednotka borci, vpravo čtvrtá jednotka Francie, čtvrtá jednotka Šigarda. Pěšigarda. Město zobere čávem citron, alebo někdo jiný. Co? Ježiši, jo, tak vlastně. Já si to beru, no, ty vole. Hele, Serou, jaký je maďarský rap? Je dobrý nebo špatný? Čo? Jestli je maďarský rap dobrý nebo špatný? Ne, mě počívám maďarský rap. Ne, jo. Ne, ne. Má radši pop. Maďarský. Opakuju znova, vpravo čtvrtá jednotka, jo. Tak Slováci mají radí maďarské písně, třeba jich jedno. Já jsem žádnou maďarskou písem v celém životě nepočul. Jak se spawnete, tak běžte napravo, jo. Ke stromečku. Tak, takový klobouček. A Bčkem se sundejte balet. Ne. Přesně ne, tak. Žil citrone. Tak. Vlevo druhá jednotka. Británie druhá jednotka. Já to tam podá celkom. Pátá Line Battalion Kings German Legion. Jo jo. Běžíme. Teda doufám, že jsem to řekl dobře. Tady někdo vodná. Teďka si spouneš u nás. Pojď tady. Tady vlajka skáče. Poprvé, co to někdo řekl, tohle. Asi. Většina od nás udělal řekají, jakože. Nespíš, kde jste zmrdí. Kusí to. Kusí to moje. Zradil.